Cestovatelem Petrem Bořilem se tentokrát vypravíme do Národního parku Harz na nejvyšší horu severního Německa Brocken. Hora v severním Německu stojící v blízkosti hranic bývalého západního a východního Německa se jmenuje Brocken. Pouze o 40 metrů přesahuje výšku 1100 metrů, ale nahoru k severu žádná jiná podobná není. Směrem doprava bychom museli až na Ural a směrem dolů to by byl až Fichtelberg v našich Krušných horách. Hora má kupolovitý tvar a je tvořena žulou. Patří k nejoblíbenějším turistickým regionům v severním Německu. Představte si, že téměř 10 měsíců do roka bývá zahalena mlhou. A právě zde lidé uznávají, obdivují takzvaná brokenská strašidla. Fenomén brokenského strašidla a mnoho místních legend o čarodějnicích se pojí s místním mlhovitým počasím. Když je mlha a prosvítí vás slunko, tak najednou vidíte svůj stín otočený, mnohem zvětšený na horní vrstvě mraku. Takže brokenské strašidlo. Lidé se toho neustále báli. Však taky na vrcholku Brockenu byla změřena vichřice 270 km hodině. Ze zdejší německé mytologie čerpal ve Faustovi i Johann Wolfgang von Goethe, který sám nahoru třikrát vystoupil. Na vrchol Brockenu se nelze dostat jinak než pěšky na kole nebo úzkorozchodnou železnicí. A ta úzkorozchodná železnice není žádnou zubačkou. Dostane se tady do té obrovské výšky opravdu adézně sama o sobě a je to velikánská atrakce, ročně až 750 tisíc lidí. Ve vrcholové části se nachází meteorologická stanice, televizní vysílač nebo botanická zahrada. Je tam poměrně luxusní hotel, ale do dálky příliš vidět není, opravdu bývá velmi často kouřmo. Na Brockenu je proslulá tančírna čarodějnic, kde dováděli, poskakovali a předváděli svoje rituály, a to pouze jeden jediný den v roce. Tančírna v lese nad městečkem Tále je tu už několik staletí.